položme si na začátek téhle přednášky filozofickou otázku, že? Proč se vlastně člověk tu matematiku učí, že? To je velice, velice dobrá otázka, která je docela aktuální, že jo, ve společnosti, že jo. Jako prostě spousta lidí si myslí, že by se ta matematika učit neměla, místo toho, že by měl být jako prostě kreativní psaní, že jo, nebo něco jiného, jo. Nebo tělocvik třeba, jako. To jsou takový hezký, mně se velice líbilo, když se diskutovalo o tom, jestli mají být maturity, jako z matematiky, tak byla taková vlna, jako, která šla pod heslem, kdy jsi naposled potřeboval Pythagorovu větu. Že? A to je jako vlastně svým způsobem velice jako rozumná otázka, že jo? Kdy člověk potřeboval Pythagorovu větu. Možná nikdy, že jo? Ne? Tak proč se vlastně člověk tu matematiku učí? Zvlášť, když jako převážná většina lidí si myslí, že matematik je ten, kdo umí rychle násobit, že jo, ne? Tak jako nějaký cvok, jako, že jo, prostě co, dostane dvě pětimístní čísla a vynásobí je v hlavě jako rychlejš než ten počítač, že jo, ne? Tak jako, když si potom lidi myslí, že matematika je tohle, tak proč se to vlastně má člověk učit, když ten počítač to umí ještě rychlejš vlastně, většinou teda, že jo, pokud se nemá vybitý baterky, že jo, to, jako. To je prostě zajímavá otázka, že jo, a vlastně diskutuje se to není otázka česká, že jo, to je otázka po celém světě. A jedna z odpovědí na to je, že jo, nebo je mnoho odpovědí, že jo, a člověk by se neměl ptát profesionálních matematiků, protože profesionální matematici samozřejmě mají rádi svoji práci, že jo, to je, já nejsem jako tuctovej odpověda, jako člověk, který by odpovídal na tu otázku, protože já to, co dělám rád, že jo, prostě já myslím, že být matematikem je hezký zaměstnání, že jo, a jako vlastně člověk, jak říká můj syn, jako matematik je jediný člověk na světě, který se dobře nají, něco vypije, lehne si na gauč a tvrdí, že pracuje. Že jo? A nějak tak to trošku je. Člověk, když dělá matematiku, tak celý život vlastně dělá to, co ho baví a překvapivě někdo ho za to dokonce platí. Že ne? Tak proč se vlastně člověk učí tu matematiku? A na to je odpověď, která je daná jako vlastně řekněme tím studiem, jako prostě takovou řekněme ten přístup k tomu vědění, který je založený na matematice, se třeba člověk na škole, jako je matfyz, docela učí. A jeden podstatný risk přitom je, jako že ta věc je hezká, že je elegantní. Že? Takže to je, začneme dneska poznámka o kráse. My jsme měli ten princip inkluze a exkluze. To byla pěkná otrava, že jo, ne, takový dlouhý vzorečky, že jo, člověk se v tom nevyzná, že jo, prostě samý sumy, že jo, prostě samý nesmysl, že jo, ne. Jako cílem matematiky, nebo pěkná věc na matematice je, že když člověk dělá věci, které vypadají trošku jako složitější, tak ta odpověď může být daleko elegantnější, že se člověk v tom víc vyzná. Že? Ten princip inkluze a exkluze je vlastně toho příkladem. Ukážeme si, jak se k tomu dostaneme jinak, jako trošku elegantnější, ale méně triviálně, že? Ne, méně jednoduše. Tak dávejte pozor. Že? Vezměme si, udělám si takový výraz jako i od 1 do n, 1 minus xi. Xi jsou nějaké čísla, nebo jako proměná, xi jsou něco, nějaký reálný číslo. Tohle je součin. Co to znamená? To je teda 1 minus x1 krát 1 minus x2 krát 1 minus x3, že? Když to je největší než 3, 3 tečky, oblíbený trik, že? 1 minus xn. Jak se to spočítá? No selským rozumem, že jo, víme, jak se takováhle věc počítá, to nás učili ve škole, že jo, ne, jako prostě to se nejdřív, jako se třeba vemu nejjednodušší, se vemu ty jedničky, že jo, to je jednička, že jo, ne, a potom se veme jenom jedno z těch čísel a v ostatní se vemu jedničky, třeba nějak systematicky, takže to je 1 minus x1, minus x2, že jo, minus a tak dále, až minus xn, to je jako, to je ten člen, kdy všechny čísla jsou
že všechny ty jednotlivý členy jsou rovný. Jednice až na jednu závorku, kde jsem vzal XI, tak co jsou tyhle. A jsou tam vždycky, že všechny ty jedničky jsou kladný a to X je vždycky ze záporným, tak je tam minus. Plus, jo, plus, vemu dva členy, X1 krát X2 a ostatní jedničky, že plus X1, třeba nějakým způsobem to uspořádám, třeba 1 na 3 plus a tak dál, že a potom vemu tři členy, že vemu všechny jedničky a tři členy, minus X1 krát X2 krát X3, že a tak dál. A nakonec, jako plus, já mu píšu minus 1 na n, to už, že samozřejmě, to bude součin všech těch čísel XI. Prostě, jak to člověk opravdu dělá, jako zkuste si to jako pro 3, zkuste si to pro 4, tak to člověk dělá jako, kdyby, jako selským rozumem. Že? To je, nic jsme jako nepovedli. Ale my jsme měli, že jo, že množinky jsou nějakou jako funkce. Teď si představte, když máte funkci, která jde z množiny x, to je poznámka, jako, že jo, poznámka, jako vsupka poznámka. Když mám funkci x, která vede někam, kde umím sčítat, že jo, když mám třeba do reálných čísel, že jo, po reální čísla, třeba značím tahle, nebo do celých čísel, jestli chcete, že jo. A když mám jinou funkci g, která zase jde do toho samého oboru hodnot, tak já můžu udělat f plus g třeba, že jo? A já umím udělat f krát g. A já umím udělat f minus g, jestliže to umím udělat v tom r. A v tom r to umím, že jo? Ne? Jakým způsobem já můžu definovat f plus g, nevíme, co tohle je, to definujeme, že jo? F plus g v nějakým bodě x definujeme jako fx plus gx, jo? To je definice. A stejným způsobem definujeme f krát g, že jo? V bodě x rovná se fx krát gx. A jedna mi f minus g, to už jako neudělám, to už si uděláte sami. Ne. Ne. No tak já, když si veden touhle analogií, to je důkaz takovou analogií, že jo, prostě, jako veden to tímhle tím vzorečkem, no tak to x jsou nějaký libovolný čísla, tak to můžou být funkce, ne? No tak já napíšu součin 1 minus, a tohle to bude třeba charakteristická funkce, to budu zkracovat jako charakteristická funkce množiny AI, i od 1 do n. A co pak to je tohle z toho? To je součin charakteristických funkcí, to víme, že je průnik i charakteristický funkce x minus AI. A charakteristická funkce je podle nějakých těch vzorečků, jako prostě de Morganových, je x minus jednocení AI. Ne funkce, ne množina, ale charakteristická funkce. Přepsat, já. A tohle je charakteristická funkce, nějaká, tady měl být taky průnik, pardon, to teďka splet. I od 1 do n. A to je charakteristická funkce. Charakteristická funkce je, to je 1 minus charakteristická funkce sjednocení AI. I od 1 do n. To jsou úpravy, které jsme měli, že jo? My jsme měli, že prostě, když mám dvě množiny, tak a udělám jejich průnik, ta charakteristická funkce průniku je prostě je součin charakteristických funkcí. A tady to není pro dvě, ale pro n-ovník, že jo? To už jako takový věci, jako prostě si člověk pocvičí, že jo? Prostě jako, nebo jste je měli na cvičení, nebo to se dá očekávat, že takovýhle věci už člověk jako umí. No, ale teďka na to použiju tadyhle ten analogii s tímhletím, tak tohle by mělo být 1 minus
A teďka už to trošku zkrátím. Součet charakteristických funkcí a i plus součet i od 1 do n. Součet 1 je menší než i, to budou dvojice, je menší než n. Charakteristická funkce a i krát charakteristická funkce a je. Což víme, že je charakteristická funkce průniku, minus a tak dál, plus, napíšu tam obecný člen, minus jedna na kátou, součet přes všechny i pod množinou 1 až n, to je ten obecný člen, i má k prvku, chy, součet přes součin charakteristické funkcí AI a množiny AI, kde I je z I. Minus, plus, minus jedna na entou, jako až součin charakteristické funkcí AI. Jedný do N. Analogii s tímhle tím vzorečkem, že jo, ne? A teďka přijde malý fígl, ne? Jako, tak co jsme to vlastně vyvedli, že jo? Prostě to je všechno na vodě, že jo? To on, tak prostě, když se začne švindlovat, tak to všechno začne platit, že jo? Ne? Jako, ale my nešvindlujeme, že jo? My jsme tohle to uhádli a my to teďka dokážeme, že jo, ne? Tohle to platí, tohle to je prostě, řekněme, to je tvrzení. A my jsme tenhle řádek, tohle to, že tohle to platí, jako prostě dokážeme, to je speciálně, co zbývá, dokážeme tuto rovnost, jako, že jo, to je ta, tohle si nedokážeme, že jo, ty jsem říkal, ty jsou k nahlédnutí a teďka prostě dokážeme tuto rovnost, jako, že jo, dokážeme. Takže důkaz té hvězdičky, hned vám to vytáhnu, veš, po sobě to vytáhnu, veš, jako. Tak mám ten vzoreček, tohle ten. A co to je? Co to je? To je rovnost funkcí, že? To je rovnost funkcí. To se musí, když jsou dvě funkce rovny, kde f rovná se g, že mám dvě funkce. No dvě funkce jsou rovny, když jsou si rovny pro každý prvek, kde ty funkce jsou definované. Že? Takže zvolme x je z x, libovolně. A máme dokázat, že součin 1 minus chi a i od 1 do n v bodě x rovná se 1 minus součet bla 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 bla, jakože jo, v bodě x. No a teďka, no tak jsou dvě možnosti, ne? Rozlišíme dvě možnosti. Buď x leží v x minus sjednocení AI. Tak koukněte tady. Kde pak se tady vyskytuje, to je nějaká funkce, to je jednotková funkce na tom x, tady jsou funkce z toho AI. Když to neleží v žádným z těch AI, no tak tyhle všechny jsou rovny nule, že jo, v tom bodě x. A tahle je rovna jedničce. Že jo. Tak to je prostě vlevo. Vlevo je jednička. Že jo. Vlevo tadyhletý. Vlevo tohohle výrazu. Vpravo. Koukám vpravo. Tady je, to je funkce. Ta nabývá v každém bodě jedničky. A tady jsou samý charakteristický funkce AI. Ale všechny jsou rovný nule v tom x. Že jo. Takže tohle je celý rovno nula, takže vpravo je taky jednička. To je dobrý, ne? To je. Takže jednička rovná se jednička, že jo, to. Na tom se shodneme. Většinou se na to shodneme, že ne. Teďka druhý případ, že x je z toho sjednocení AI. To zná nechť x je přesně v k množinách AI.
Vlevo? Vlevo? Koukejte tady, že jo. Tady, on se vyskytuje v nějakých těch AI, aspoň v jednom se vyskytuje, do K předpokládám, že je větší než nula. K větší než nula. Větší než jedna, tak. K větší, ostře větší než nula. Protože to, že to bylo v žádným, jsem by šetřil v tom prvním případě. Tak. Když to K je aspoň jednička, no tak tohle to číslo je někdy rovno jedný, protiž pro tu množinu, kde to x leží, to znamená, tebe 1 minus 1, to bude 0, je to součin, takže se to vynulujete. Takže vlevo je 0. Jo. A vpravo? No, vpravo je trošku džungle, maličko, že jo? Něco se udělat musí, že jo? Ne? To zase, že by to vyplynulo úplně zadarmo. Takže vpravo je následuje, vpravo je... Kde ta jednička je? No tady je, že jo? Každý prvek je jednička, tak vpravo je jednička. Mínus. Který členy budou rovný jedničce tady? No nějaký jo, nějaký ne, že jo? Ne. Kolik jich bude? Přesně K, že jo? Takže bude minus K nad prvou. Plus. Kolik bude členů tady? Různých od nuly. No proto musí být ten různý od nuly a ten taky různý od nuly, že jo? To znamená, že počítám dvojice z té k-bodové množiny všech těch. Takže tam bude k na dvěma, minus k na třema, že jo, plus minus jedna a entou k nad k-tou, minus jedna na k-tou, k nad k-tou, což víte, podle binomické věty, jedna minus jedna na k-tou, a protože to k bylo větší než nula, tak to je rovno nule. Protože to je nula na kátou a to se rovná nule. Takže jsme to ověřili, to platí taky, že? Takže tenhle ten výraz je pravdivý. Jsme dokázali, jsme nepotřebovali princip inkluze a exkluze. Jsme ani nepotřebovali tyhle ty povídačky, co jsem říkal předtím, že? Jsme to uhádli, ten vzoreček, a my jsme ho dokázali. Jako jsme předtím to dokázali indukcí, dalo nám to trochu práci, to bylo naprosto přesný, že jo? Jsme to uvařili, řekněme, na koleně, tak teďka jsme použili vzdělanější metodu, že jo? To není jednoduchý důkaz tohle, že jo? Tadyhle jsou takový povídání o tom, musím vědět, co tohle vůbec znamená, že jo? Že to je prostě, jsou to součiny funkcí, že jo? Jak se ty funkce definují, že jo? To je prostě nějak jako... Dobře, tak jsme tohle dokázali. No ale nás nezajímá nějaká rovnice funkcí, nás zajímá počet hran, počet prvků těch množin. Že? No to už ale jednoduchý a opírá se to o nás. Odtud dostaneme, od toho, že sem vejde, odtud dostaneme princip inkluze a exkluze. Jednoduchým pozorováním, totiž já když vemu součet charakteristické funkce množiny A přes všechny vrcholy X, přes všechny body X té množiny X, tak dostanu kolik? Přesně, já dostanu počet prvků té množiny A. Takže já, když tohle to sečtu přes všechny, když bych udělal nějakou obrovskou sumu, kdybych tady udělal, kdyby tady byla trošku možná bych mohl, tady bych udělal takovou velikánskou sumu, jako přes x je x, že? A tady bych taky udělal velikánskou sumu přes všechny x, x je x. Tak ta suma, protože nějak jako to je suma funkcí, že jo, tak to je suma tohodle, vyměním sumační znamínka, tady prostě dostanu počty prvků jako těch odpovídajících množin, těch průniků, jak se vyskytují v principu inkluze a exkluze. A to plyne z tohodle. Je pěkný, ne? To je skoro zadarmo, ne? Ale je to vyšší kalkulus, že jo, to je kalkulus funkcí, že jo, to je prostě... Tohle to není tak úplně bláznivá věc, jakože jeden z důvodů, proč došlo k finanční krizi před několika lety, nebo to vlastně svým způsobem furt trvá, že jo, jako bylo, že prostě Morgan Stanley jako prostě nějak jako misinterpretoval jako prostě nějaký vzoreček nebo nějakou, několik prací, které se týkaly nějakého prostě korelací mezi různýma jako komoditama nebo mezi nějakýma druhama zboží. To je v podstatě vyšel nějaký článek kdysi dávno před 20 lety, který v podstatě umožňoval uhádnout, jako, nebo byl to matematický článek, že? Jako matematický ekonomii, který umožňoval
hájit, jak se budou vyvíjet prostě třeba ceny nějakého druhu na základě jiných druhů. Ne? A tam bylo spousta předpokladů. No tak oni se na ně vybodli, na ty předpoklady, nebo ty se nestarali a začali to mechanicky používat, tam to fungovalo. Pár let to fungovalo a potom se to zhroutilo. Ne? A v podstatě jádro toho bylo, že prostě neověřovali tohle. Neověřovali, že ty funkce, že mají prostě stejný obor hodnot. Jako, že jo, to je prostě nějak, jako tady je podstatný, kdyby tady bylo něco jiného, že jo, kdyby tady byly nějaký jablíčka, že jo, jako prostě, tak to fungovat nebude, že jo, tam se musí umět, tady se prostě do omrzení furt sčítá, je tam maličká drobnůstka, že jo, třeba to taky nebude fungovat, jestliže napíšu 0,1 tady a tady napíšu 0,1, že jo. Ty funkce jsou do 0,1, ty charakteristický. A to nefunguje. Proč? No, protože to není definovaný, jak můžu napsat jako součet charakteristických funkcí. Že jo? Když jich je n, tak nějaký hodnoty budou n. Na 0,1 není definovaný sčítání. Tam je definovaný sčítání modulo, nebo sčítání jako prostě diadický, že jo? Binární. Binární sčítání je tam definováno, že jo? A 1,1 je 0, ale to se tady nevyskytuje. Tady 1,1 jsou 2, že jo? Jako, to se tak zázračně, že jo, tady prostě jsou obrovský čísla, řádově n, že jo, jako a ono se to zázračně spapá, že jo, a jako vyjde to, že jo. Takhle tím způsobem se to jako vyruší, že jo. Ne? Takže jako prostě to je prostě nějak věc, která je prostě to řekněme, kalkulus, který je prostě jako vyšší úrovně, že ho používá začíná selským rozumem, ale nepoužívá toho, co prostě, tohle není důkaz, který by se člověk mohl naučit jako v mateřské školce, který jsme měli předtím, ten se dá naučit jako v mateřské školce, ale tohle se nedá naučit v mateřské školce. Tak. Dobře. Proto se učíme matematiku, aby svět byl jednoduchý, že jo? Aby věci, které vypadají složitě, jako byly jednoduchý, že jo? Aby jsme se vyznali ve složitých věcech. Jo? Jako matematik typicky, když vidí složitou věc, tak se nepostraší, ale začne přemýšlet. Že jo? Říká si, kurcina, ale to na to přijdu. Že jo? No, ne vždycky. Že jo? Takže o něčem jiným. Taková druhá kapitola, jako která je vlastně kapitola 2 v té knížce, v těch skriptíčkách, ta se týká částečných uspořádání. Dalo by se nazvat, jako, že jo, my teďka procházíme, je, každý týden jsou volby, že jo, ne, tak jako je to o volbách, ne. Jak spravedlivě hodnotit, jak spravedlivě třídit, jak spravedlivě vybírat, to je obrovský problém. Je spousta technik na to, že jo? To není jediný způsob, dokonce každý druhý stát má jako spoustu různých způsobů, jak volit jako prostě zastupitele, jak volit prezidenta, že jo? Jsme měli, že parlament volil prezidenta, teďka budeme jako všichni volit prezidenta, že jo? To je úplně nebe a dudy, že jo? To je úplně něco jiného, že jo? Parlament by nikdy Cimrmana nezvolil, lidi Cimrmana třeba zvolí jako prostě prezidenta, že jo? Jak to udělat spravedlivě, je prostě veliký problém. Jo. Jako představte si jednoduchý příklad, že jo, řeknete demokracie, že jo. Ten těch, co je nejvíc, tak zvítězí. No, tak vemte si takovejhle, máme tři lidi, první člověk to je dobře, první člověk, nebudu ho jmenovat, abych někoho neurazil. Jako prostě, jeden by se mohl jmenovat Jaroslav, druhý nešetřil, ale třetího nemá jméno, tak jsem říkal, bude první člověk, druhý člověk, třetí člověk. A mají vybrat, jako, jsou tři věci, které mají seřadit podle důležitosti. Třeba kandidáty,
tři kandidáty, nebo je mají se řadit, nebo ledničky, nebo prostě, myslím, že v té knížce máte příklad s ledničkami. Že? A ty podstatný je, že ty kritéria prostě jsou jako protichůdný, že jo? Nebo prostě, že se lidi nemůžou shodnout. Jako není, že by každý prostě říkal, jako jedna je menší než dvě, dvě je menší než tři a kdo říká opak je blbec. Jako tak to není, že jo? Prostě jsou různé názory. Ne? Tak ten první člověk říká, jsou tři věci, že jo? Tak se říká, věc jedna je lepší než věc dva, věc druhá je menší než je lepší než věc třetí. On preferuje věc první proti druhý a tu druhou proti ten druhý. Preferuje druhou, ten se shodnou se, ten říká, že druhá je lepší než třetí, ale tu první dá, tu V1 dá nakonec. Ten třetí, že jo, ten dá V3, je menší než V1, menší než V2. No teďka jako demokraticky rozhodneme pořadí těch tří, chceme určit pořadí těch tří věcí, že jo, no tak jako V1 je menší než V2, na tom se shod první, a třetí to dá na dvakrát, že jo? Dvakrát. V2 je menší než V1, bylo jedenkrát, že jo? Ne? Tak V1 bude menší než V2, že jo? V2 bude menší než V3, že jo? Protože tady ten to říkal a ten to říkal, tenhle to sice neříkal, tak ten byl zase dvakrát a ten říká V3 je menší než V2, je jedenkrát, že jo? Takže tohle je dobrý případ. A ten poslední případ je, že, jo, že V3 je menší než V1, že jo, protože to říká tenhle ten i tenhle ten, to znamená zase dvakrát, a to opačně V1 je menší než V3, říká jedenkrát. Takže vyhrajou tyhle. Že jo. No jsme v rejži, ne? To je blbost, ne? Prostě to znamená, že V1 je menší lepší než V2, V2 je lepší než V3 a V3 je lepší než V1, že jo? Takže tam máme cyklus, a takže prostě to jsme nemuseli nic dělat, jakože jsme mohli říct rovnou, že mezi něma není žádný rozdíl, že jo, ne. Ale to nechcem říct, že jo, mezi něma se musí zvolit, jakože jo. Když se volí, tak se musí zvolit. Taky tam potom jsou tam dodateční pravidla, že jo, kdo střelil nejvíc branek, jako, že jo, jako prostě, když si ta branka se střelila jako na cizím hřišti a takový prostě různý, nebo v šachách je to velice jako složitý, že jo, prostě počítání, že jo, ne? Jsou tam pravidla, aby se vyřešily remízy, že jo, aby nemohlo dojít. Nakonec, když už se to všechno udělá, tak se losuje, že jo. Pořadí se určí losem. Trestní střílení, že jo, prostě všechno možný a potom, když to dopadne, tak se losuje, že jo. Ne? To je závažný problém, to je celá teorie prostě okolo porovnávání, okolo voleb, jako okolo vybírání. To je závažný problém a tohle je prastarý příklad, jako, nebo je založen na prastarým příkladu, který si vymyslel pán, který se jmenuje Condorcet. To je takzvaný Condorcetův paradox. Jakože. Si lidi poprvně uvědomili, že vlastně demokratický hlasování je vlastně nesmyslný. Že? Prostě, že? V některých případech. Že? Ne? Například v tomhle. To musí dělat jinak. Dokonce slavná věta jako od muže, který se jmenuje Arrow. Už tam píšu dvě Arrow. Ten vlastně ukázal, že když vemu libovolný smysluplný pravidla, tak vždycky se tam vyskytne podobný paradox, který se nedá vyřešit. Dostal za to Nobelovu cenu. Ve skutečnosti jako zcela nedávno se za Nobelovu cenu za ekonomii letos dostal člověk, který prostě tohle to zobecnil, nebo ne zobecnil, ale prostě pokračoval v tom, jako opepřil to jako v teorii her. Takže ty věci jsou jako aktuální a testují se samozřejmě, dokonce i jako kdo, to je prostě, jak dopadnou volby nějaký parlamentní, to je spoustě lidem jedno, že jo,
ale prostě to jsou volby, které se vyskytují při rozhodovacích procesech, třeba v počítačích, v programech, jako, že jo, kdy je to vysloveně utržený jako od nějakého, řekněme, kontroly lidský, že jo, nebo od kontroly, jako prostě, že o tom člověk přemýšlí, prostě napíše, jak se to bude rozhodovat a potom to prostě ten počítač dělá podle nějakého programu, potom se divíme, jakou blbost vlastně jsme stvořili. Že jo. Takže to je závažný problém. A jádrem toho vlastně jako je studium částečně uspořádaných množin. Tak vy víte, že částečně uspořádaná množina. Částečně uspořádaná množina není lineárně uspořádaná množina. To samozřejmě není žádný problém, jestliže ty tři prvky jsou uspořádané jenom lineárně, že jo, nejlacinější, trochu dražší, ještě trochu dražší, nejdražší, tak není žádný problém, že jo. Jestliže ty kandidáti jsou seřazeni lineárně, jeden je padouch, druhý je menší padouch a potom je ten největší padouch, jako a jestli si to všichni myslí, tak není žádný problém, že jo, ne? Ale problém je, že prostě že jako každý si myslí něco jiného, že jo, prostě. A každý to seřazuje podle něčeho jiného, že jo, prostě. A samozřejmě v principě voleb je, že prostě čtvrtina lidí to seřadí jedním způsobem, druhá čtvrtina to seřadí jiným způsobem, jako, že jo, že těch způsobů je velký. Částečně uspořádaná množina. Jste měli už, jako prostě nějak na sebe připomenuto, je dvojice XR, kde R je relace na množině X, to znamená je podmnožina X krát X. A ta částečně uspořádaná množina splňuje nějaké podmínky. Splňuje podmínku, že je reflexivní. Myslete si, že to je být lepší třeba, že jo, nebo něco takového. Reflexivní, to znamená, že X je v tom R. Pro každý X. Za druhé, to je takový trošku jako, jsou jakoby zákony, že jo, jsou axiomy, že jo. Ten druhý axiom je takový trošičku kostrbatý, jak zvon česky, je antisymetrická. A to znamená, že když XY je z R, já bych chtěl říct potom YX není z R, že jo? A současně, ale to neplatí, že jo? YX je z R, takže když XY, když je Y lepší než X a X je lepší než Y, tak oni jsou si rovný potom. Potom X rovná se Y. To samozřejmě musí někdy nastat tohle, že jo? Například, když X je rovno Y. Když X je rovno Y, ten první axiom říká, že prostě, že XX je fix, takže to prostě musí být tahle, že jo? A za třetí, transitivita. Což je svým způsobem takový nejsložitější a nejobsažnější vlastně z těch zákonů, že jo? Tak je nejsložitější, že se tam vysledují tři písmenka, že jo? Transitivita. To znamená, když XY je z R a současně YZ je z R, tak z toho plyne, že XZ je z R. To je všechno. Jak taková částečně uspořádaná množina vypadá, že? To je v podstatě nějak taková všechno, co má nějaký rys, takový, řekněme, preference, že jo, preference, že něco člověk preferuje před něčím jiným, že jo, jako aniž by byl třeba schopný říct, že porovnat libovolný dvě věci, že jo, ne. Je to, že jestliže k tomu přidám čtyřku, takže tohle to je částečně uspořádaná množina. Hlavně Američani si vymysleli proto slovíčko poset. Set je množina, že jo? To je partial order set, že jo? Poset. Jako
já jsem od přírody závistivý samozřejmě, a tak jsem myslel, že bychom taky měli mít český na to název, a tak jsem na semináři pro legraci tomu říkával čum, jako. Tak jsme se vždycky tomu smáli, a potom jeden z mých doktorantů napsal o tom práci, kde tomu říkal čum, a já jsem mu to nedokázal vysvětlit, že to nemá dělat, jako. Takže prostě už tomu neříkáme čum, jako, aby náhodou tomu, jako, to je částečně uspořádaná množina. Bylo by hezký na to vědět nějaký hezký slovíčko, ale čum to není, protože tomu tak neříkáme, že to se splet. Tak čtvrtá podmínka může být, že pro každé XY, buď XY je sér, nebo YX je sér. A jestliže tahle ta čtvrtá podmínka platí, tak potom ty 1, 2 až 4, tomu říkáme úplné uspořádání. A nebo jenom uspořádání. Tady ta terminologie není jednotná vůbec ani ve světové literatuře, ani v české literatuře. Že jo? Některý lidi říkají částečně uspořádaný množině, jenom uspořádaná množina, a tyhle množině, když prostě splňuje všechny čtyři, tak jim říká úplně uspořádaná množina. Že jo? Jiná varianta je, že, jo, že tohle tomu říká člověk uspořádaná, a tomu říká částečně uspořádaná, tak aby to bylo zesílený ta informace, tak tomuhle říkáme částečně uspořádaná množina, a tomuhle my říkáme uspořádaná množina nebo úplně uspořádaná množina. Že? A úplně uspořádaná množina je právě ten ideální stav, že každý dva ty členy nebo každý dva ty prvky mohu porovnat. Že vím, který je lepší. Že? To je ten ideální stav, který bohužel nenastává. Že? Ne? Protože to nejde. Budu psát tady. Příklady. Ano. Tadyhle, jo? A, tadyhle, jo, pardon. Tak. Ano. Pro každý dva prvky, jedna z těch dvojic, buď to je x menší než y, nebo y je menší než x. Děkuju. Ano, tady je. Tady je psilánko, prosím. Nebo lineárně uspořádaná množina, to ano. Jako, já říkám, to není jednotný, jako, že jo, to je prostě, to, jiný, ano, máte pravdu, tomuhle se taky říká lineárně uspořádaná množina. Že jo. Prosím? Když budete vidět, co to slovíčko znamená, tak jako, tomu říkejte, jak chcete, jako, že jo, to je. Matematice se ne, nebo aspoň této přednášce neskoušíme jako názvosloví, jakože to je rozdíl mezi medicínou a tím, když nebudete vidět, jak se nějaká kousta jmenuje, tak vás vyhodí ze zkoušky, jako když si, jestli jako prostě budete znát, jak se omí, a budete říkat, já si nemůžu vzpomenout, jak se tomu říká, možná lineární nebo úplný uspořádání, tak budete pochválen, že znáte dokonce dva názvy, jakože. Takže příklady. Tak přirozený čísla, že jo? S menšítkem, že jo? Reální čísla s menšítkem, že jo? Tak na to je to, to jsou příklady lineárně, odtud je to jméno, to je hezký, že jste mě doplnil, že jo? Od toho je to jméno lineární, protože to jsou přímky, že jo? To jsou uspořádání na přímkách, jako, že jo? To lineární uspořádání vypadá jako prostě, že to jde po sobě, jsou to jako korálky na drátu, že jo? Nebo na niti, že jo? Tak od toho ta lineární uspořádání.
tak nějaký částečný uspořádání, ne? Takový pěkný částečný uspořádání a budete si ho probírat, je prostě dělitelnost. To znamená, že x dělí y, jestliže existuje z, takže x krát z rovná se y. Přirozených čísel třeba. To je částečné uspořádání, že jo? Jako když tohle to y bude násobkem x a potom to nějaký z bude násobkem y, tak potom x bude, potom to z bude násobkem x taky, že jo? To musí ověřit, protože to je prostě jednoduchý, že jo? Jiná takový důležitý, jiný důležitý příklad je, vemte si třeba množinu třeba reálných čísel a udělejte r krát r, že to znamená množinu všech dvojic, to znamená, že to je množina všech dvojic xy takovej, že x a y jsou z toho r. Velká množina, že jako čtverec, plný čtverec, jako, nebo plná, celá rovina, že jo, prostě to je. Tak si to můžu představit, tak si to správně mám představovat. Jak tam můžu definovat uspořádání na to, částečné uspořádání? Několik různých způsobů, že jo, ne? Například můžu definovat lineární uspořádání, můžu udělat lexikografické uspořádání. To znamená, že řeknu, že x, y je menší nebo rovný než x čárkou, y s čárkou, jestliže, jako ve slovníku, že jo, protože lexikografické znamená slovníkové, že jo, když to člověk přeloží do slova, jestliže buď x je menší nebo rovný než x čárkou, no, většinou se to dělá s ostrým uspořádáním, já to definu tahle, nebo x rovná se x čárkou a y je menší nebo rovný než y s čárkou. Že? Takže vlastně rozhoduje ten první člen, který je různý. Že? Když jsou dva, nebo když se kouknu se na tu dvojici, kouknám, myslíte si, že jsou to slova, že jo? To jsou slova dvoupísmenkové slovo, že jo, ne? XY. Tak XY je menší než X čárkou, Y s čárkou rozhoduje první místo. A když jsou ty první dvě místa stejný, tak rozhoduje to druhý, že jo? Jako ve slovníku, že jo? Když hledáte nešetřila ve slovníku, tak nejdřív ho hledáte pod N, že jo, a potom ho hledáte pod E, že jo. A to můžete zobecnit, jako, že jo, to můžete zobecnit z dvojic na trojice, můžete zobecnit na čtveřice, že jo. Jiný způsob, jak to definovat, je po složkách, takzvaně po složkách. To je lineární uspořádání, prosím, že jo, na tom. Ale po složkách nebude, že jo. Řeknu, že xy, to vytáhnu. Já řeknu, že xy je menší nebo rovný než x čárkou y s čárkou. Jestliže x je menší nebo rovný x čárkou a současně y je taky menší nebo rovný než y s čárkou. A to je jiný uspořádání, že jo? Taky by tady měl napsat nějaký jiný symbol, třeba takovýhle trouhelníček, že jo? To je jako... No například tadyhle v tom prvním se může stát, že jedna je menší než 2,0, že jo. Rozhoduje první místo. Jo. První místo je menší, jedna je menší než dvě, co je dál mě nezajímá, že jo. Když někdo začíná od písmenem P, je za nešetřilem. Že?
ať už se ty další písmenka, jaký chtějí. Když to tadyhle v tom případě, že jo, jako prostě jedna, jako není porovnatelný vůbec s tím 2-0, že jo, protože to není tak ani tak, že jo, z 2-0, že jo. Tohle to je lineární uspořádání, jak se dá snadno nahlédnout, nebo to je úplné uspořádání, toto není úplné uspořádání, jak jsme právě ukázali, že jo. Takže to je opravdu částečné uspořádání, které není. A to je svým způsobem důležitý příklad, že jo, kterým prostě se třeba člověk jako zkoumá, jestliže třeba kupuje, když se se svojí ženou bavíme, jakou koupit ledničku, že jo, no tak je několik kritérií, že jo, ne, a prostě právě proto se neshodneme, protože každý má jiný, v těch jednotlivých složkách jiná kritéria, tak se tam potom musí dát váhy, ne, a když o tom potom člověk jako 2 hodiny přemýšlí, tak stejně to dopadne tak, že koupíme, co chce moje žena, že jo. Jiný příklad důležitý, jak důležitý příklad je, že vemu množinu x, libovolnou množinu x, a vemu množinu všech podmnožin, my už víme, to se sem vejde, vemu množinu px, a tu množinu px vemu s uspořádáním inkluzí. To znamená, že řeknu, že A, množina A, stoupe podmnožina X a B, množina B, tak já řeknu, že oni jsou v té relaci, jako že možná jsou v relaci, napíšu slověk. Právě když A je menší než B, A je obsažený v B. A to je částečné uspořádání, že když je nějaká množina částí nějaký jiný a ta zase je částí nějaký větší, že jo, no tak ta první je částí ty větší, je to slabě antireflexivní, když je nějaká množina pod množinou jiný a druhá je zase pod množinou první, tak oni jsou jako stejný, že jo. Takže ty zákony jsou splněný, že jo. A to je důležitý částečný uspořádání, jako vidíte ještě během této přednášky. Zkusme si nějakým způsobem znázornit, že ne? Vezměme tu množinu px a označme si s tou inkluzí relací, že tu relaci píšeme, jako obecně víme, že to je relace, tak proto, když jsme to zavedli, jsme ji značili ρ, ale v konkrétních významech ta relace může mít samozřejmě určitý význam, že jo? A pro ten význam člověk má značku, ne? Například pro to dělitelnost, že jo? Jsme měli svislou čárku, že jo? Jako jestliže ta relace je inkluze, že jo? No, tak ji nebudeme psát jako pomocí ρ, ale budeme ji psát přímo tím inkluze, že jo? Jako jestliže víme, máme přirozené uspořádání přirozených čísel nebo těch reálných čísel podle velikosti a používám proto menší nebo rovno, no tak ho prostě používáme i v tom značení. Takže tady máme částečně uspořádanou množinu, jako vezměme si množinu x, která je třeba jednobodová, ta obsahuje jedničku. Jako je zvykem, jako ne, dobře. Jak tahle to uspořádání vypadá? Kolik má prvků? Víme, to má 2 na prvou prvků, že jo? Takže má jednobodová, 2 na prvou, tak má 2. A to částečné uspořádání vypadá tak, že to je množina, která obsahuje to px, obsahuje jednobodovou množinu, totiž celou tu množinu, a ta druhá množina je prázdná množina. Že jo? A prázdná množina je částí, to znamená, že tady je prostě jako šipka, ne? A je to reflexivní, a tak to znamená, že tady je ještě taky šipka tahle, a tady je taky šipka. Takže ta relace se dá znázornit tahle. Ta relace uspořádání jako px, jestliže, nebo toho částečného uspořádání inkluzí, jestliže to x je jednobodová množina. Jiný příklad, vezměme, že ta množina je dvoubodová, řekně, že má třeba 0 a 1, o jedničku a dvojku, jestli chcete. Dobře, abych to neplet, jedničku a dvojku. Jedničku a dvojku.
Tak víme, kolik potom to PX bude mít prvků, to bude mít 2 na 2, to znamená 4 prvky. A jaký to budou? A to, kam se vedeme, je, jak kreslit vlastně ty částečně uspořádané množiny. Naučíme se to na tomhle tom příkladě. Že? No tak tam jsou prvky, prázdná množina, že? 4 mají být, ne? Tak jeden prvek je prázdná množina. Že? Jeden prvek je ona celá, to znamená to 1, 2. A ještě jsou tam 2 množiny, totiž ta množina, která obsahuje jenom 1, a ta množina, která obsahuje jenom 2. A kde jsou inkluze? No, inkluze prázdná je ve všem. Jednička je obsažená v 1, 2. 2 je obsažená v 1, 2. 1 není obsažená tady a tady taky není. A to je celý. Není to celý, že jo? Potom jsou tam ještě ty kousky, jako ty, to, že každá z těch množin je v relaci sama se sebou. Ale to, když to takhle kreslím, tak já to můžu trošičku zjednodušit, jestliže udělám nějakou úmluvu. Prostě já můžu si představovat, jako že všechny šipky tahle jdou nějak nahoru, a protože jdou všechny nahoru, tak je nebudu kreslit. A protože tahle hra se dostane z transitivnosti, to já jí můžu odvodit z toho, že prázdná je částí jednobodový a jednobodová je částí 1, 2, tak já vím, že prázdná je taky částí 1, 2, tak já to tam kreslit nebudu a taky tam nebudu kreslit ty smyčky a dostanu, že to vypadá tahle. A vezměme, že x je 1, 2, 3. Aby to nevypadalo jako obrázek z nějaký Kunderovy hry. Jako, takže jako obrázek 1, 2, 3. Obrázek pro 1, 2, 3. No tak to je 2 na 3, to je 8. Prázdná množina. Jednobodový množiny. Dvoubodová, tříbodová, jo, teda 3, potom dvoubodové množiny, 1, 2, 1, 3, 2, 3, 1, 2, 3. To je 8 puntíků, které odpovídají všem podmnožinám, 1, 2, 3. Víme, že je jich 8, takže se nám to, aspoň každý den se člověku něco má povést, tak třeba může mít pocit, že aspoň něco se mu povedlo dneska. Našel všechny podmnožiny, 8 tříbodové množiny. A je jich 8. A kde jsou ty relace? Prázdná je menší než všechny ostatní. Já nakreslím jenom ty jednobodový. 1, 2 v obsahu 1, 2. 1, 3 v obsahuje 1, 3. 2, 3 v obsahuje 2, 3. A 1, 2, 3 v obsahuje všechny. Takže to takováhle krychlička, což taky opravdu krychle je. A nic víc dalšího se nemusí kreslit. Jo, protože všechno ostatní už poznám. Jako podle úmluvy, že všechny šipky jdou nahoru. Reflexivní tam nejsou nakreslený, protože ty jsou tam automaticky. A ty ostatní můžu odvodit z těch šipek nebo z těch relací, které jsou nakreslený. Například prázdná množina je částí podmnožiny 1, 3, protože je částí jednotky a jednotka je částí 1, 3. Takže ty tomhle se říká Hasseův diagram. Je to šikovná pomůcka při kreslení částečně uspořádaných množin. Je to pomůcka, že? To je návod, jak kreslit částečně uspořádané množiny, zvlášť když ty množiny nejsou příliš veliký. Tahle ta podmnožina, jestliže to x má n prvků, nebo má, je to řekněme množina 1, 2 až n,
tak se tahle ta částečná uspořádaná množina Px s tou inkluzí označuje Bn. Je to důležitý příklad, takzvaná jako bulovské částečné uspořádání. Má to ještě další vlastnosti, že jsou tam průniky a sjednocení, tak bulovský, takzvaný bulovský svaz, bulova algebra taky. Je to základem vlastně modelu počítačů. Že? Speciálně takový jako podmnožiny takovýchhle krychlí, vlastně to BN je nějaká n-dimenzionální krychle, tak podmnožiny toho jsou vlastně nějaký pravdivostní množiny formulí, který člověk uvažuje. Dobře. A my ukážeme, že to je prostě věc, která jako se vyskytuje velice standardně, protože vlastně každý částečný uspořádání si člověk může takovým způsobem představit. A k tomu se možná dostaneme ještě v této přednášce. Zaveďme pár dalších pojmů. Které jsou obvyklé, které znáte, že jo. A teďka dávajte trošku pozor, protože v tomhle tom je názvosloví, řekněme, takový pedantický a důležitý, jak se řekne. Řeknu, že x je minimální prvek. Prvek částečně uspořádané množiny xr. Jestliže neexistuje y, je z toho x, y je různý od x, takže y x je v relaci. Takže prvek je minimální, jestliže pod ním žádnej nebude pod ním žádný. Nebude žádnej menší. Jestliže tu relaci interpretuje jako býti menší, že jo, tak prostě pod ním není žádný menší prvek. Že? Řeknu, že x je nejmenší prvek, jestliže x je nejmenší prvek, jestliže pro každé y je z x platí, že x y je z r. Prvek je nejmenší, jestliže všechny ostatní jsou větší. A to je veliký rozdíl, že jo, mezi tím, a to se mezi tím je třeba rozlišovat. A častá chyba nebo jako záměna je, že si člověk tyhle ty dva pojmy plete. Vezměme obrovský rozdíl, že jo, ne? Prostě ten ukážeme si za chvilku, že minimální prvek musí existovat, jako nejmenší prvek nemusí být, ne? Například, že jo, jestliže v tom, jak jsem vám říkal, ty příklady částečných uspořádání, jsem vynechal vlastně to nejjednodušší částečné uspořádání. Nejjednodušší částečné uspořádání, že nedělám nic, že jo, prostě, že je to prostě jenom, že každý prvek je menší nebo rovný sám sobě, že jo. Takový sobecký částečný uspořádání. Jako nikdo není lepší než já, že jo? Prostě všichni, každý jsme jenom lepší než sám. Každý volí jenom sám sebe, že jo? Nikdo nevolí nikoho jiného. Takže to je částečný uspořádání, že jo? To samozřejmě krásně reflexivní, že jo? A nic jiného se nemusí ověřit, protože tam nejsou dva různý prvky, které by byly v relaci. Prostě nemůžu rozhodnout, to je častá situace, že jo? Nemůžu rozhodnout, který je lepší, že si tenhle není lepší než ten a ten není lepší než ten, že jo? To je častá situace. Je tam minimální, co jsou minimální prvky? Jsou tam minimální prvky? Bo je tam minimální prvek? Tohle je částečný uspořádání, tyhle dva prvky. Je tam minimální prvek?
ne? Který prvek je minimální? Každý, že jo? Tenhle je minimální, je ten taky minimální. Je pod ním nějaký jiný prvek? Není, že jo? Je pod tímhle nějaký jiný prvek? Není, že jo? Každý má rád jenom sám sebe, že jo? Takže prostě každý prvek je minimální. Je tam nejmenší prvek? No nejmenší prvek tam není, že jo, ne? Protože jako, to bych tam musel být nějaký prvek, který je pod všema, že jo? A tady právě není, že jo? Kdyby to částečné uspořádání třeba vypadalo tahle, tak by tam byl nejmenší prvek, to by byl tenhle, že jo? A byl by taky minimální. Samozřejmě nejmenší prvek je minimální, a ne naopak. Nejmenší... je minimální z definice, nikoliv naopak. Ne, že to, jako, naopak to neplatí prostě, že jo, hluboce. Že jo, to je nesmysl si myslet, že to opačně platí. Že? Tak ukazuje úplně nejjednodušší případ. A vidíte, jako, že jo, když jako takovou symetrii, že jo, můžete definovat taky maximální prvek a největší prvek. Jak to můžete definovat? Tím, že to otočíte. Že jo, všechny ty relace, které jsou tady, otočíte. Že jo, to je takzvané, to se opírá, o tomu se říká dualita. Dualita pro částečně uspořádané množiny. A to v podstatě říká to, jestliže XR je částečné uspořádání, tak to je ekvivalentní, že když je to částečně uspořádání, tak je něčemu jinému, a to je, že udělám x r na minus první, a to je částečně uspořádání. Částečně. A co je r na minus první? Vytáhnu. Dobře, to napíšu sem do tohohle chlívečku. R na minus první je množina všech dvojic yx takových, že xy je s R. To obrátím. To je vlastně svým působem, když si to rozmyslíte, tak je to takové, je to vlastně inverzní funkce, pojem inverzní funkce je speciálním případem toho. Prostě to obrátím. Že jo. To, co bylo menší, bude větší. Že jo. To vlastně znamená v případě třeba tohohle příkladu, že jo, nebo v případě libovolného takového schémátku, to vlastně znamená, že se postavíte na hlavu, nebo že tu tabuli otačíte vzhůru nohama, že jo, ne? To můžete udělat ve svých sešítkách, že otočíte jako něco můžete udělat líp než já na tabuli, že jo, protože nějak jako můžete tam obrátíte sešít vzhůru nohama a jako prostě dostanete jako to inverzní částeční uspořádání. No a pro tu a vy tohle to ani nemusíte definovat, vy můžete maximální v XR, můžete říct, je minimální v XR na minus první. A stejně s tím největším to může. Tak můžete definovat tyhle ty pojmy. A já myslím, že si to procvičíte, nebo jim řeknu kolegům, aby s váma procvičili. Tyhle ty pojmy budete procvičovat jako na cvičení v něch, na více příkladech. Navíc to jsou jako pojmy, které odpovídají běžnému názoru a odpovídají
odpoví domů, jak se na to člověk jako kouká. S jedinou výjimkou, že v češtině a jako v každém jazyce jako prostě se rozlišuje, tady v tomhle momentě se rozlišuje mezi těma věcma. Jako nejmenší není možno zajmenovat jako s největším, že jo, prostě to je, jak jsem to řekl, to taky, ale minimální není možno zaměňovat s nejmenším, že jo. To jsou dva různý pojmy, a který odpovídají úplně jiné situaci. Dobře. A ta indukce byla složitější, že jo? Nebo byla složitá. A tady je to v podstatě nějak jako v úplnosti jako celé dokázáno. Mě samozřejmě se to opírá o trošku jako o názor, jako třeba o tu první řádku, že člověk ví, jak roznásobit ten součin 1 minus xi, že? Ale ten je jako v podstatě, není překvapivý, že? Když si píšete ten vzoreček inkluze a exkluze, tak ten vzoreček není přirozený, že? To je prostě trochu podivný, že? Ne? A ta jeho podivnost vlastně je zdůvodněná takovým jednoduchým jako způsobem. Každá částečně uspořádaná množina. Má minimální prvek. Platí to? Může to platit? Všichni znáte odpověď. Nemůže to platit, to je blbost, ne? Když vemu záporný čísla, že jo, to má minimální prvek. Vemu Z, všechna, celá čísla, ne? Tam je minimální prvek. Když bude minus N, bude minimální prvek, tak udělám minus N plus 1, že jo? Minus N minus 1 teda, no, minus N plus 1 v závorce. A ten prvek bude menší, že jo? Tam není minimální prvek, že jo? Každá konečná částečně. Každá konečná částečně uspořádaná množina má minimální prvek. A to vlastně to platí. Znova, jsem to měl vytáhnout, tam ještě jedno. Jak byl ten obrázek, tamhle ta dvouprvková množina bez žádný relace, že jo, jako... Není pravda, že každá konečná částečně uspořádaná množina má nejmenší prvek, ale má minimální prvek. Že? Lukas je jednoduchý. Že? Takový, řekněme, takový přirozený, jakoby, jako je algoritmický důkaz, jako je zvol x0, no, částečně uspořádaná množina, tak si nějak označme, třeba xr, tak zvol x0 z x libovolně. Jestliže x0 je minimální, tak potom jsme hotovi, že jo? Jinak existuje x1, x0 je s r, x1 je různé od x0 a opakuj úvahu pro x1. No a či uděláme pro x1, ten x1 je buď to minimální, anebo bude nějaký x2, který bude pod ním, že jo? Jako,
uvážíme ten zase bude minimální, nebo nebude, že jo, a tak vytváříme nějakou posloupnost x0, x1, x2, x3, to musí skončit po nějakým čase, protože jsme v koneční množině. Že jo. Takže se dostaneme do minimálního prvku. A po konečně mnoha kruků. Najdeme minimální. Tak by to člověk hledal, že jo? Najdeme. Takový to uspořádání částečný, třeba si člověk může jako abstraktně kreslit tahle, že jo? Vemu tady x0, ten minimální není, že jo? Najdu pod ním nějaký x1, uvážím, jestli on je minimální, tak se tam tahle jako prostě toulám po té částečně uspořádané množině a jednou se musíme strefit jako prostě do toho minimálního, kdyby tam byl třeba tahle jako v tomhle případě jeden. No a třeba to částečné uspořádání může být takový jako složitější, jako že třeba má ty minimální prvky 2, že jo, no tak já se po čase už se dostanu někam dolů, že už dál nemůžu jít, to je ten důkaz. Ne? Můžu to taky jiný způsob je, důkaz, ale tak zatím je schovaný důkaz čárkou, že jo, jako jestliže pro x je z x, můžu najít uvaž množinu dx, to je množina všech těch y je z x, takových, že yx je z r. Jak název říká, jak symbol říká dx, to je dolní množina x, že? Dolní. To, co je pod x. Dokážeme to, tvrzení dokážeme v indukci podle toho, indukci podle částečně uspořádaný množiny indukcí podle x, že jo, indukce, to je x, takže postupujeme indukcí podle x. Jestliže dx podle x nebo podle dx, nevím. Podle x. Takže jestliže x má velikost 1, potom nemusím nic dělat, protože ta částečné uspořádání v obsahu jeden prvek a ten je minimální, že jo? Každý prvek, totiž ten jeden částečné uspořádání velikosti 2, 1, nebo s jedným prvkem je minimální. Takže to vím, že z n do n plus 1. Jestliže máme jako množinu, která má n plus 1 prvku, Zvol x libovolně. Jestliže a uvaž množinu dx. Já už vím, co jsem tam dělal. Uvaž množinu dx. A buď to ta, když to dx má jeden prvek, tak potom x je minimální. A jestliže to dx má alespoň dva prvky, má teda velikost větší než 1, tak uvaž yx je z relace, y je různé od x. A potom dy má velikost menší než to dx, a tudíž to má jako velikost menší nebo rovný než tomu x. A to dy uvaž částečné uspořádání prvku
prvku dy. A podle indukčního předpokladu víme, že to dy má, že to je částečné uspořádání, které má velikost menší než to, menší než to x, a tudíž je tam minimální prvek. V tomto uspořádání existuje minimální prvek. Minimální prvek. A tento minimální prvek je prvkem taky toho minimálním prvkem toho xr. Tento prvek, minimální prvek řekněme x0, nebo ne x0, tak ho označíme třeba x s pruhem. X s pruhem je minimální prvek taky toho celého. To řekl nějak trochu kostrbatě, jsem to měl dělat radši indukcí podle toho dx, jako, ale už jsem to začal tahle, tak to udělal tahle. Buď jak buď, to je druhý důkaz toho samého, to je v podstatě ta samá úvaha, která byla intuitivně řečena v té algoritmické řeči, nebo v tom postupu, to je algoritmický, to je postup, jak ten minimální prvek najít, v tom druhým jsme to udělali trošku formálně. Takže víme, že ten minimální prvek v té částečním uspořádání musí vždycky existovat. A to má za důsledek, důležitý důsledek, taky víme, že každá částečně, konečná částečně uspořádaná množina obsahuje maximální prvek, se nenapsal, ale to plyne z toho, že když vemu, že maximální prvek je minimální prvek toho xr na minus první, že? Takže tam můžeme taky napsat jako maximální. Tak. A důsledek je následující pro každou konečnou částečně uspořádanou množinu. XR existuje lineární nebo úplné uspořádání. Napíšu ho jako menšítko množiny X, tak, že R je částí toho uspořádání. Takže to napíšu takhle, R je částí. Když mám nějakou částečně uspořádanou množinu, konečnou, tam jsou neporovnatelné prvky, že? Tak já vždycky ji můžu rozšířit do nějakého, můžu to uspořádat, jako aspoň můžu to uspořádat, že to bude částí lineárně uspořádané množiny. Například, jako jestliže mám třeba ten obrázek, který je, myslím, tamhle nahoře, že jo. Tak to je částeční uspořádání, jako vyšší je, že jo. Tady jsou prostě tři neporovnatelné prvky, že jo, které nejsou navzájem žádný relaci, že jo. A můžu to uspořádat 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Vemu je po hladinkách jako a uspořádám. Ne vždycky to takhle jde, že jo? Ale prostě v tomhle případě, tohle je smysl té věty, mohu to uspořádat. Takže ta relace, to jako prostě, to je princip, řekněme, jako prostě fotbalové tabulky, že jo, ne? Fotbalová tabulka je lineární uspořádání, ne? No ale ty body, jako který, to je jenom částeční uspořádání, že jo? Nebo ty, prostě kdo koho porazil, jako to je prostě nějaké jako částeční uspořádání, že jo? A on to můžu seřadit jako do lineárního uspořádání. To je častá úvaha, že jo, to je otázka, jak to najít, jako tomuhle se říká takovým trošku podivným způsobem, v počítačích nebo v informatice se tomu říká topologické uspořádání.
topologický uspořádání je prostě otázkou, to není určený jednoznačně, že jo, tadyhle třeba jsem to mohl uspořádat taky jinak, že jo, jsem mohl dát 4, 3, 2, že jo, jsem to mohl jako různě přeházet, jako že těch uspořádání může být víc, jako zjistit, kolik jich je, to je docela obtížná otázka, že jo, která je vyřešená jenom pro některý, nebo se ví, že je to obtížný problém, který se obecně řešit nedá nějakým jednoduchým způsobem. Takže pro každou částečnou uspořádání můžeme, my víme, než to začnu dokazovat, my víme, že pro existenci minimálního prvku jsme potřebovali tu konečnost. Že? Když ta konečnost neplatí, tak prostě tak víme, že tam ten minimální prvek nemusí být. Záporný čísla, že jo. Nemusí tam být maximální prvek, zase celá čísla, že jo, nebo kladná čísla, ne. Ale tady to třeba není. Prostě pro každou částečně uspořádanou množinu existuje lineární uspořádání, který ji obsahuje. Ale to je prostě nějak, to je věta, to platí pro každou množinu, i pro nekonečnou. Ale neplatí to tak úplně. Tomu se věnovala značná pozornost, jako a budu o tom v téhle přednášce ještě mluvit. Tohle to závisí na takzvaném axiomu výběru. A je to v podstatě ekvivalentní tvar toho. A axiom výběru je prostě na první pohled je tvrzení, který většinou jako člověk si řekne, že to je blbost, nebo že to prostě nemá smysl něco takového říkat. Ten axiom výběru vám, to je jednoduchá věc, to můžu napsat, jestliže XI přes nějaký systém I, přes nějakou množinu I, je systém množin, nebo jsou neprázdné množiny, každá z nich, jsem to přehnal, možná se mi to sem nevejde, vytáhnu to. Jestliže x, i, s, i jsou neprázdné množiny, potom existuje funkce f to i do sjednocení x, i tak, že f i je prvkem toho xi. Pro každé i. Když mám neprázdné množiny, ale může jich být neuvěřitelně moc, může jich být nespočetně, je jich prostě nekonečně. Když mám množiny, které jsou neprázdné, tak potom existuje funkce, která najednou z každý množiny vybere jeden prvek. Na to je, tomu se někdy říká, to je otázka ponožek, ne? V moderním čase, jako dřív ponožky prostě se dala poznat, která je levá, pravá, že jo, prostě byly tak nějak jako šitý. Dneska ty čínský stroje to dělají tak, jako že prostě, že levá i pravá je stejná, že jo. Takže máte nekonečně mnoho ponožek, párů ponožek. Máte nekonečně mnoho párů ponožek a máte vybrat z každého páru jednu ponožku. Ne? Ale jak to uděláte? Když by byly poznačený, že by tam byla napsaná jako tohle je ponožka Jaroslava Nešetřila, která je levá, a když je proto, tak by to je jednoduchý, by řekl, vybral vždycky tu levou, ne? Nebo když je to prostě třeba se válej prostě na podlaze, že jo, doma, jako že tam je tam nějaký nepořádek, tě ponožek je nekonečně, že jo? Tak má nekonečný nepořádek, jako. A tak prostě jako člověk jako prostě řekne, no vyber tu, co je blíž u okna, že jo, ne? To je, no ale když tam nic takového není, že? Jsou tam jenom ty fusekle, jenom ty ponožky jsou tam. Ne? Jakým způsobem člověk to má vybrat? Že? A chtěl by to vybrat jako funkci. Právě tady je, že potom je tam existuje funkce. Že? Ne? To znamená, že existuje vzoreček v jistým smyslu. Existuje vzoreček, který z každý z toho žijotoho páru vybere jednu ponožku. No takovej vzoreček nemusí být, ne, ten v té teorii množin není, že jo, ne, takže prostě nějak ten,
A taky se může stát, že to tam není, že jo? A tudíž prostě je to třeba tam k tomu přidat teorie množin, je to třeba přidat jako axiom výběru. To má spoustu, jako, spoustu důsledků, ten axiom, že jo? Ten vlastně umožňuje vytvářet takový jako nekonečný objekty, že jo? Umožňuje jako prostě tvrdit, že existují nějaký funkce, které by normálně ani nemusely být, že jo? Ne? Ne? Existuje funkce, která prostě má takový nekonečný charakter. Že? Když to řekne člověk tahle, tak vidí, jako, že to nemusí být. Že? Ne? Proto je to axiom. A z toho axiomu výběru plyne, že prostě, že každý částečně uspořádaná množina má má topologické uspořádání. Dobře. Tak to dokážeme příště. Děkuji vám za pozornost.